Ahoj, Freak, zdraví vás Defy u 77. části Let's Play na hru The Sims 4. A všichni nám spinkají, takže já to teď střihnu, než se někdo probudí. Alright. A děcko nám řve, takže Lukas vstává. Asi nedobrovolně. A vyměníme špinovou plínku Tracy. Nakrmíme z lahve. A možná, že ji rovnou necháme vyrůst. Tak, pokojíček máme připravený, takže je to v pohodě. Akorát teda na tady si se podíváme, jak vypadá, dáme jí když tak jiný účes. O, ona je strašně podobná Scarlett. Vyloženě fakt hodně. Změna vzhledu nejde, si mi právě stárne, OK. Vybereme vlastnost, tak třeba dáme kamoška první třídy. A vlastnost dáme veselá, alright. Změna vzhledu, come on. Vlast to budeme moct prodat. A myslím si, že by mohla třeba hrát na housle nebo tak. Tak na té se podíváme, ty máš hlad, tak si pojď něco vzít k snědku. Uklidíme zkažené jídlo předně. A máme tady Tracy. Jsem zvědavá, jak vypadá. Oh my gosh. Come on. Come on. Tak Tracy, pojď sem. Jsi celá mamka? Je krásná. Je fakt krásná. Nevím teda, po kom má nos, ale je moc hezká. Vyvedla se. Očička má asi po... Pokud má oči. Po mamče. Je jí strašně podobná, teda fakt, že jo. Tak, jí změníme trošičku účes. Tohle se tady moc nesluší. Možná, že by jí slušela fakt ta ovča. Tohle se tady sluší mu celá dost. Wow, tohle je hezký. Já jí dám tenhle ten culík. Nebo ne, nebo se mi líbilo víc tohle. Já jí dám asi tenhle a podíváme se na hadry. Oni jsou ještě nějaký nový, který já jsem tady ani neskoukla. Z života ve městě. To jsou právě asi tyhle. Ukaž, proč se mi to nedá? Ne, to nejsou oni. Taky nejsou oni. To jsou tyhle. A je, to se mi líbí. Tak nějaký kecky k tomu. Žlutý by to chtělo. To vlastně jsou pěkný ty kecky. Bílý. Alright. A podíváme se, co má takhle. Jakoby fuj, to je hnusný. Dáme něco lepšího. Jo, tohle to se jí hodí. To je na sportování. To bych jí dala třeba tohle. To bych jí dala bílý. Tak žluto. Tyrkysový. Tak. No, tak tohle na spaní teda fakt ne. Klidně bych jí dala i tohle. Proč ne? Wow, ty jí sluší. A ne, to se mi taky nelíbí. Taky dáme pryč to tričo, to nejde. Tak celý. To je hrozný. Tak. A tyhle. Jop. Dobrý, tak jo, tak máme Tracy hotovou. Alright! A já se mrknu, jak kdo jede do práce, protože potřebuji nutně jít do Belly z restaurantu. Takže, co ona má? Odnést. Ona něco klízí. A šup, za 8 hodin, tak s tebou pojedeme. Jenom se nají. To je plesnivý. Oh, what the heck? Tak to neber. Já to uklidím. Jdi se najíst. A, tak, šup. Tohle to všechno prodám. Come on! Proč to nejde? Už. Šup, koši. To je práce. Jeden džus si vzali a teda čaj ledovej a je to prostě zkažený. Oh, co to bylo? What the fuck was that? Scarlett, yes. Nějaký bůk. A podíváme se ještě na zahradu předtím, než pojedem.
Jo, tady je něco na sklizení. Už zase, tak budou prachy, prachy, prachy. Juhu. Tak, nemohl by to udělat Lukas? Asi jo. Sklidit vše a dáme zalít. Cluster 2 ještě spí. Co dělá ona? Má domácí úkol, tak co udělá domácí úkol. Mamča pojede do práce. Aby byla co nejvíc v pohodě, potřebuju. Tomas musí za hodinku do práce. Šoupneme to malinko. Tak, a už můžeme prodávat. Tak, máme 10 hroznů, 43 dračího ovoce, to máme za 5 litrů. Nějaký hladík asi, růže. A jednu tuhle hlavu kraví. A máme 10 litříků. Juhu! Au! Jsem se praštila až z toho. Tak, cestovat. Pojedeme sami. Lukas bude hlídat Tracy. A jedeme sem. Tady jsem dlouho nebyla, strašně se na to těším. Juhu! Jsme tu. Krásné šaty. A je hrozně vyhubla. Jakože příšerně vyhubla. Až mi to vadí. Tak, otevřeme. Tomas vyráží do práce. All right, tak. Vlastně je taky strašně hubená. Číšnice. Personál. Restaurace, požádat o stůl, what the heck, šefovat, zaplatit školení, standardní školení, už můžeme. Zaplatíme všem standardní školení. Nevím, jak už jsou proškolení, jakoby hodně, ale asi už jsou na tom líp. Tak, paráda. No a já to střihnu a pak akorát ukážu, kolik jsme si vydělali. All right. A je tady bleší trh a já tam nemůžu jít, protože zrovna šéfuju. A naše servírka dneska dvakrát už upustila jídlo. Já to chvilku nechám běžet, aby jsme viděli, jak to tady vypadá. A oni asi odešli dřív bez zaplacení. A s dvojkou... Ne, jdou tam. Mají dvojku, no. Já to nechám asi... Na účet podniku jim nechám donést desert. Aby jsme to aspoň vylepšili na trojku, doufám, že to půjde. Tady mají trojku, tady mají čtyřku. Tam furt máme dvojku, což je jo, už trojku, dobrý. Ah, jakou má to jídlo? Obyčejnou kvalitu, obyčejnou. Dáme jídlo prioritu. A co to vlastně paní? Nic moc, proděláváme, proděláváme, protože ona toho jídla schodila prostě. Oh, nic moc. Pití. Chám jim donést pití na účet podniku. Co je? What the fuck? What the heck? Co se kurňa děje? Já tam potřebuju bejt, Jesus. Scarlett odjela do práce. Tak, prosím tě, kdy jdeš ty do práce? Za 20 hodin, tak to je paráda. Takže pojedeme s tebou do restaurace. Já se z toho fakt picnu. Jsme tu, jsou tady jiní zákazníci. A servírku jsme trošku uťafli, protože fakt tady byl bordel, když jsme se sem vrátili. Nemá uklizený stoly, je to příšerný. Mi přijde od té doby, co jsem jim dala to školení, že to je ještě hodně horší. Tak, já se podívám, co máme za ty výhody. 2265. Tak, zvědaví hosté plus další číšník. Možná, že toho číšníka bychom brali. Číšníka, hladová horečka. Po 24 hodin do vaší... Ne. Nastavení kvality ingrediencí, přebytky u dodavatele. To je 24 hodin. Trpěliví strávníci. Že čekají díl. Další kuchař, zvědavější hosté. To nemůžeme. Další číšník. Inspirativní proslov. To by možná bylo dobrý. Rychlí jedlíci. Nižší náklady na školení. Sleva na ingredience malá. 1800.
Zákazníci s nadětými kapsami, to bych chtěla. Alright. Potřebujeme fakt vydělávat, takže jedeme. Gordon Ramsay je tady. Gordon Ramsay. Ježíš, hrubý představení. Ne, pane bože. Klidni se. Ježíš Maria, blbá. Těhotná a blbá. Vyhoď to. Come on. Tak ona tady dělá prostě práci místo servírky. Jako podívejte, ona se tady chatuje. Neskutečný, jako. Neskutečný, neskutečný. Slušně se tady střídají. Tohle to není prostě vyhozený. Hodnocení se zlepšilo, máme 3 z 5 hvězdiček. Super, paráda, tak to jsem ráda, aspoň něco. A tu číšnice najmeme. Tak, zpráva zaměstnanců, kuchaři, číšníka. Katie Forever. Počkej, tu máme a tady dole. Někoho najmem. To z toho vypadá docela slušně. Tady se někdo veselé baví. A tohle jste přivítáme. Tak, paráda. Ta jedna číšnice to prostě nezvládala, mi přijde. No, oni to nezvládají. O, ta je silná nějaká. Oh my god. Já bych ji mohla teoreticky jakoby aspoň nějak jinak. Mě nevadí, že je silnější, když bude dobrá. Ale ne, mně se líbí. Necháme ji takovou, jaká je. Whatever. Tohle taky odnesem. Tohle taky odnesem. Máme 4 hvězdičky. 3. Potřebuji, aby ten Liam prostě... bych mu nejradši zaplatila školení taky. Tady ona furt uklízí prostě. Alright. Kuchaře jsme povýšili a on nám tady flambuje. Oh my god, toto máme... Oh. Chceme objednat opraváře, rozbila se nám myčka. Aby se tady nikdo nezranil. Ona to opravuje. Pane bože. Tak nic, no. OK. Vyhodíme. A... Tomas teď může vzít rodičovskou dovolenou a Iris taky. A já si myslím, že asi zavřeme pomaličku. Vlastně už by mohli vypadnout. Už tam jsou dlouho. Tam ty mají jedničku, ty odcházejí, to je v prčicích. Necháme to vlastně najíst a pojedeme dom. Už je půlnoc. Ty vlastně bychom mohli dát školení. Paráda. Tak, rychle zaplaťte. Odejděte. 4 hvězdičky jsou fakt dost dobrý. Tak. A zavíráme. Zavíráme, byli jste dobrý. Vydělali jsme 62. To je prostě úplně příšerný. Ale aspoň... A, máme to dobrý. Máme našlápno to na 4. hvězdičku. Sice vůbec nevyděláváme, ale budeme mít aspoň 4. hvězdičku. Alright. Jedeme dom. Tak, nevím, jak jsou na tom ostatní. Ale zčekneme to. Ta už má pupek. Tak ji vyfotíme, jak tady zívačkuje. Sluší to. Tak. Bum, bum, bum. A ty půjdeš asi rovnou si zalehnout. Ne, ještě si dáš jídlo. Masový koule. A spát. A ty seš kde? Co ti je? Co mu je? On je smutný a proč? Zapomenutý narozeniny. What the fuck? Já jsem na ně nezapomněla.
Nemá zapomenutý narozeniny. Pane bože, má. Tak šup, jdu upec dort. Vařit. Bílej. Tady někdo nechal cupcake. Co to je? Je to cupcake. Ne, tak jsme opravdu zapomněli. Tak už to nevař. Nevař to. Já se zblázním. Jak jsi na tom ty? Ty potřebuješ jít na záchod. Použít, šup, bum, bum, bum. A jídlo. Masový koule. Ty nechoď spát, pojď se najíst. Masový koule. Aha, už nejsou. Toasty. Tomáš, chudák, na něj se zapomnělo. Nedá se nic dělat. Příště to napravíme. Spát. Vyplakat se, chudák. Já jsem za to nemohla. Oh my gosh. Vejce Benedikt. Oh, vypadají nádherně. Co ty tam děláš? Znuděna. Chvilku jsem v práci, jakoby v restauraci a mají tady takovýhle bordel. Tak, běž hrát hry. Simíky? Co ty? Jak jsi na tom? Vyplňovat zprávy, ty to máš úplně naprosto v cajku. A možná, že bys si mohl hodit sprchu a jít si lehnout. Tak. A malá dělá co? Ta je úplně v prčicích. Fajn. Použít. Hloubavá sprcha. A nají se a půjde si lehnout. No a když tak mi napište do komentářů, co byste chtěli, aby malá Tracy dělala, čemu byste chtěli, aby se věnovala. Já se pak podle toho zařídím. Strašně se mi líbí tato místnost, je nádherná. Tak, fajn, pomalu dáváme si Míky dokupy. Oh, ona za chvilku jde do školy. Tak tohle bude blbý. Tak aspoň ty jo, aby si zdřímla chvilku. No, tak a ji naženu do té postele. Já nevím, proč mi tlasto nikdy nejde. Zdřím noci. Hlavně, že má hotový úkoly. Tak, ty si můžeš možná četovat chviličku. Socializovat se. Najít si přítela na dopisování. Whatever. S Kassandrou. Budeme si četovat s Kassandrou. Třeba je vtipná. Tak co ty? Neuklidila talíř, což nám vůbec nevadí. Tak. A stejně za chvilku jde do školy, takže... Zkontrolujeme odpovědi. Žádná odpověď zatím nepřišla. No já na to zase do příště určitě zapomenu, takže fajn. Ty pojď sem, tobě dám tohle a ty půjdeš spát. Společenskost veškerá žádná. Počkej, možná, že bychom mohli probudit Lukasa, aby šli dělat prostěrničky. Come on. Já jsem neměla prodávat tu postýlku, ale měla jsem si ji nechat pro Iris. Tady si za chvilku jde do školy. Co vy? Už jste na tom líp, ještě jednou se hoďte kolo. Jas. Paráda. A jdu hajat. Tomas musí za hodinu do práce. A Lukas taky. Tak, Lukas si hodí sprchu rychlou. Ty se půjdeš najíst. A dá si dort. Když aspoň neměl svůj, tak si dá dort. Co je? Čeho se lekla? Běž do školy. Mazej. Nemí to. Zábava veškerá žádná, to je paráda. Postavit lamu, běž postavit lamu. A už jede. A ty jedeš taky. Paráda, já to střihnu.
Vynechané políčko. Další test. Tracy už má skoro hotovo. Když si všimne, že vynechala jedno políčko hned na začátku. Teď má všechny odpovědi o jedno pole posunuté. Může se přiznat učitelce, ale stejně to znamená, že bude muset test dělat znovu. Naštěstí to byla cvičná písemka a její známku to nějak neovlivní. Přiznáme se k chybě. Dorazila pošta. Dopadlo to přesně tak, jak se Tracy obávala. Učitelka ji vyčinila za nepozornost a poručila jí napsat si test znovu o přestávce. Tracy je tak naštvaná, že se ani nedívá na otázky a odpovědi zaškrtne úplně náhodně. No tak za to já nemůžu, že? 5000 účty? Oh my gosh! Holky spěj. Takže já to střihnu. Podvodné finance. Lukas si v účetnictví, které vede jeho šéf, všiml zvláštních opakujících se výdajů. Vypadá to, že vedoucí zpronevěřuje firemní peníze. Lukas to může buď někomu nahlásit, nebo svého šéfa vydírat, aby se s ním o peníze podělil. Nahlásíme to. Já nejsem jako žádnej... Lukas pošle účetnímu oddělení e-mail, aby zpronevěru zastavili. Je dost možné, že v managementu se brzy objeví nějaké volné místečko. Alright, yes! Nedoladěný kód. Iris si všimla, že její nový kolega vytvořil v kódu programu zásadní chybu. Buď to nahlásí, nebo nic neřekne a pokusí se chybu sama opravit. Nahlásíme to, já jsem strašný srababa. Firma obvykle schválou šetří, ale tentokrát nadřízený siminku Iris pochválil. Za to její spolupracovníky seřve, protože teď vypadá jako neschopný hňup. A po zbytek dne si siminku pomstychtivě přeměřuje. Vylepšení výkonu malé, no a co, nám to nevadí. Scarlett musí za hodinu do práce, takže vstávám do rychlá sprška. Come on. Naháček. Cassandra gotová, prítě povýšili, gratuluju, celkem to oslavit u oběda v podniku Hovězov, co na to říkáš, ne? Neměla jsem si s ní psát, já chci, aby holky stloustly, já nevím, jak to mám udělat, jsou prostě vychrtlí, hrozně vychrtlí, vychrtliny. Tak, maličká Tracy je doma. Tohle bychom mohli vyhodit, ona to nemůže. A půjde se vyčurat a půjde spinkat. Vyčurat a spát. Já jsem jí dala, aby hledala kamarády, myslím si, že se tam asi nikoho nenašla. Tomas... Ne, nikoho se nenašla. Asi za tak krátkou chvilku to nešlo. Co je? Všechno je šik nerozně, aspoň někdo mu popřál. Juhu! Tak, vracení se z práce. Paráda. Ty by si mohla sklidit. A ty půjdeš zaplatit ty účty. Paráda. Tam už nic nemáme. Tak bys mohl uvařit. Vegetariánský chleba. Na večírek. Je napjatej. No co se dá dělat. Šup, zábava, tyjo, ten tady umírá, tyjo, ten nemá vůbec žádnou zábavu. Potřebujeme co nejdřív, až budeme mít 20 tisíc, tak udělám ten spodek. Mně si myslím, že se to bude hodit líp, jakoby udělat ten suterén a tam prostě udělat ten obrovský obří obývák. A dáme tam Tracy i nějaký ty Pokémony nebo něco takového, aby tam měla svůj domeček na panenky a tak dále. Takže to si myslím, že bude paráda. To jsou nějaký toasty. To nebylo nic obloženého. Tak, já si myslím, že tady tuto část tady ukončíme. Podívali jsme se do Belly z restaurace. Tady si pomalu začlenuje do školy. Mezi nové spolužáky. Určitě příště chce, aby si našla nějaký kámoše a tak. Mějte se úžasně skvěle krásně. Nejkrásně hrajte si Míka a příště zase ahoj Freaks! Ahoj! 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 Ahoj!